Ona to neumí. To je potvora. No pojď, Martino, pojď. Je, ono si děti pomůžte jí, pojďte, všichni pomůžte jí. Tak, pojď. Pojď, Martino. A je tady. No probuď se, Martino, probuď se. Tak. A teďko bychom potřebovali ještě někoho, kdo má takovýhle karoty jako my. Vidíte tady ještě někoho? Kde je? Ježiš, rychle pro něj. Rychle pro něj. No jo, tomu se taky nechce. No, je to lepší teda, mimo jiné. Tak pojď Štěpánku, pojď. No jo, pojďte. Konečně máme tady Štěpána a ještě nám chybí někdo. Kdo je tady? Ještě jeden, který takovýhle kalci má. Najděte ho. Který? Ale tamhle chrápe pod stromem. Neuvěřitelný. To je Ivan, náš Ivánek. Tak děti, vemte mi ho sem. Ty brďo, to je tady fakt mimo. Máme ho, pojď Ivánku. Ježišmarja. Tak. Dáme rovnou čokoládu. No, takže děti, poslouchejte mě teďko. Klidu, počkej. Děti, poslouchejte. Víte, z čeho se vyrábí čokoláda? Přihlašte se, kdo ví, z čeho se vyrábí čokoláda. Kakao, paráda, děkujeme. Máte taky jo. A teďko poslouchejte. Když budeme míchat čokoládu, děti, tak takhle mícháme čokoládu. Ukažte mi to, jak mícháte čokoládu, ukažte mi to. Pořádně musíme rozmíchat. Pořádně takhle ji rozmícháme, tak ji rozmícháme. A pak ji musíme udupat. Takže takhle ji udupeme, děti. A na druhou, takhle ji udupeme. Tak. Takhle ji pořád, takže ještě jednou. Jak mícháme? Jak mícháme čokoládu? Všichni mícháme. A teď to udupáme v tom obrovském kotle, to udupáme. Paráda, na druhou nožičku to udupáme. Tak, Kačenko, teď dolů teďko. A my jdeme na to, pojďte na to, děti. Pojďte nám pomoct! Ať to jede! Máme všechno ukradené! A jdeme! Všechno ukradené! Raz, dva, tři! Ulamuje táta voláda, je to je každý den jedno sal čokoládu. Hospodářstvo nedobrý, všechny bavící, každý den jedno sal čokoládu. Co to máme, co to mňam, milujeme jednou čokoládu. Co to mňam, jednou přece sám, který si trpí stále čokoládu. Zase vozíš domů každý den jedno sám čokoládu. Co to, ham, co to